Rozhodčí zkontroluje výzbrojní stroj a nic nebrání tomu, aby tohle utkání, a já vám řeknu, že je prestižní utkání, protože samozřejmě není domluva. Pro Roberta Rosenberga bude od Alex Foto,
který mu ji věnuje k jeho motorce. Ne k ní, ale k jeho. Dámy a pánové, v tomto utkání se dozvíme vítězství. Ještě se nám otočte, pánové, jednou, ať vás vidí všichni. A já to ještě natáhnu. Kdo si myslí, že zvítězil Robert Rosenberg? Hele, 97 to vyběhlo, jo? 97. Já mám ten, na to hlasitost v sobě. Kdo si myslí, že zvítězil Luboš Lacina? A kdo si myslel, že zvítězil Luboš Lacina? Má pravdu! Kanadám Radio Relax, Alex Moto. To je předání našich upomínkových cen Robertu Rosenbergovi, Luboš Lacinovi. A já, protože ho tady mám, toho Roberta Rosenberga, já ho nepustím. Že jo, to je jasný, nechoď mi nikam, Roberto. No, choď mi nikam. To je hezky odkrát, jo. Já se tě určitě nebudu ptát na věci, které...